Vážení cestující, rychlík vyšší kvality číslo 764 Kinčvart společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 8 hodin 59 minut přijede ke třetímu nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Hořovice, Rokycany, Plzeň hlavní nádraží, Stříbro, Planá u Mariánských lázní, Mariánské lázně a Cheb. Pravidelný odjezd 9 hodin 0 minut. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7904 společnosti České dráhy ve směru Mlochovice, Příbram, Březnice, Bráš u Písku, Písek, Utim a Protivín. Pravidelný odjezd 9 hodin 9 minut odjede od druhého nástupiště ze třetí koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7803 společnosti České dráhy ze směru Plzeň hlavní nádraží, pravidelný příjezd 9 hodin 19 minut přijede ke druhému nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Beroun, pravidelný odjezd 9 hodin 19 minut. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště. Vážení cestující, rychlík číslo 1243 společnosti České dráhy ze směru České Budějovice, pravidelný příjezd 9 hodin 28 minut přijede ke druhému nástupišti na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Beroun, Praha Smíchov a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 9 hodin 28 minut. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7812 společnosti České dráhy ze směru Beroun, pravidelný příjezd 10 hodin 35 minut přijede ke třetímu nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Hořovice, Kařes, Rokycany, Chrásku Plzně a Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 10 hodin 35 minut. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště. Stanice Zdice, rychlík číslo 1243 společnosti České dráhy ze směru České Budějovice, pravidelný příjezd v 9 hodin 28 minut přijel ke druhému nástupišti na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Beroun, Praha Smíchov a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 9 hodin 28 minut. K příchodům a odchodům z nástupiště použijte výhradně podchod. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7807 společnosti České dráhy ze směru Plzeň hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 13 hodin 34 minuty přijede ke druhému nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Beroun, pravidelný odjezd ve 13 hodin 34 minuty. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště. Stanice Zdice. Motorový osobní vlak číslo 7903 ze směru Březnice, pravidelný příjezd 10 hodin 47 minut
přijel k nástupišti číslo 1A, kolej 7. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Hlášení o zpoždění. Rychlík číslo 756 ze směru Praha, hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Hořovice, Plzeň, hlavní nádraží, Cheb a Františkovy Lázně, pravidelný odjezd 10 hodin 51 minuta bude opožděn. Předpokládané zpoždění odjezdu vlaku bude asi 10 minut. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku.